Hezký den a pozdrav z kiovských zkušeben. Máme tady pátou live session. Dneska nás přijala kulturně obohatit brněnská grunge popová parta mladých a bez pochyby nadějných muzikantů ve složení Janet, Tom, Paťa a David. Ahoj, vítejte. Čauko. Proč Janet A? Asi to úplně tak začalo, když jsme měli s Tomem ještě kapelu předtím. A my jsme si tam ujížděli na tom, že jsme si říkali různé přezdívky chvíli a kluci mi nějak začali říkat Janeta. Nutno podotknout, že ty jsi Aneta. Ano, ano, Aneta. A tak to tak potom jako vzniklo z toho, no. Mně se to začalo líbit. A klukům se líbilo, že jsem tehdy bydlela trošku, no, jak říkají, v getu. Tak mi, tak se jim to líbilo, no. A tak už jste u toho zůstali. Tak už jsme u toho zůstali, no. jinak, Anet, tvoje začátky byly s Tomem. Uh-huh. Vy jste hráli jenom ve dvojko. Hráli jste akusticky, nebo jaké tam bylo nástrojové složení? My jsme právě ani nehráli. Aha. Ono to bylo tak, jak už jsem zmínila, jak jsme měli spolu kapelu předtím, tak jsme s ním se rozpadla ta kapela a nějak v podstatě to bylo tak, že já jsem si furt skládala písničky a vlastně doma jsem na to makala a potom vlastně jsme zjistili, že nějaký ty čtyři jako by vlastně nebylo špatný nahrát, tak jsme je potom nahráli spolu a lidem se to v podstatě líbilo. Přišly nějaké nabídky na koncert, tak jsme si řekli, tak jeden dáme. No a tak jsme tady sehnali kluky, ať to můžeme zahrát a nějak to začalo fungovat. Ta sestava, tak jsme začali makat dál na tom, no. Asi tak, ve zkratce, no. A když jste zháněli jako zbytek osazenstva, beru v potaz, že jste byli první vy dva, bralo se to tak jako, kdo je po ruce, tak jde a kdo by chtěl, nebo to byl nějaký tvůj výběr, když tě považuji za lídra nebo za tu tvář té kapely. Jo. Nechtěla jsi tam třeba k sobě nějaký jako ženský element ještě, aby to nebylo jako růže mezi trním, nebo ten trn mezi růžemi. Jo, se původně nás napadlo, že ještě jako, že doplníme nějaký ženský back vocal k tomu. Mm-hmm. Ale nevím, no, nebylo nic na skladě, tak prostě jsme brali tady tím. Vyprodané. Takže vlastně začátek vašeho působení v tady té sestavě je od kterého roku? Jak dlouho tak to trénujete, hrajete, no, cvičíte, skládáte? Je to rok, no. Takže relativně mladí. A tak působíte jako hezky sehraně. Když se na vás tak dívám, že to není úplně jako rok mladá, stará kapela, že to krátký časový úsek. Takže no to zase není žádná věda. Tak ale na někoho se blbě dívá i po 20 letech, takže že působíte tak jako komplexně, tak hezky. We'll be right back.
Right behind, watch me know when it's over.
Jeden časopis tvůj hlas přirovnal k Alanis Morissette, smíchanou z Lady Gaga a Avril Lavigne. Já bych tomu teda ještě přidala možná Gwen Stefani v začátcích. a tak chvilka má ještě zpěvačka z Guano Apes, teď nevím jméno. Teď si nespomenu. Také německé. Lichotí ti to? Nebo jak to vůbec vnímáš? Víš, jestli jako tady ty tři zpěvačky, jestli je to vůbec pro tebe jako pochvala? Tak já si myslím, že všechny tady ty zpěvačky umí zpívat, takže vlastně to vnímám docela pozitivně. A hlavně neříkají jenom jedno jméno, což je super, protože kdybych zněla přesně jak někdo jiný, tak je to samozřejmě, nebo ne, že by to bylo špatný, že jo? Ale... A už je to škatulka taková. No. Mm-hmm. Takže je to tak jako fajn, že použiju minimálně tři jména. Tak... Žádná z nich nehraje na basu. To je pravda. To je potřeba podotknout. Potrhněte. To je jedinečné. No já jsem se vás, kluci, chtěla zeptat, jako jak to, jak když Anetě, Žandě, já furt mám pocit jako, takový tendenci říkat Žanda, tak ale to si to poslouchá dobře, jak se to poslouchá vám, když máte v kapele jako zpěvačku, která je přirovnána, jako, přirovnávána takovýmto jménům. Já jsem to ani nevěděl doteď. Fakt? A to, kdo to posílal na mail, to jakože takové to info o Janet A? Tak já, to si tam napsala sama. Tak teď už to víš, tak, jak si to poslouchá vám, kluci? Já to vím, já jsem to viděl. Je to dobrý, je to zajímavý, určitě. A tak jakože my víme, že... Že někdo má takový názor a samozřejmě víme, že ten hlas má jako jedinečný, takže je dobré, že se přirovnává jenom a ne, že se nestotožňuje. A shodujete se, jako, jde vám to takto jako holka, tři kluci, že někde to bývá jako problém. Já bych tomu jako jenom podotkl, že třeba ono, aby, nechci, aby to vyznělo špatně, ale třeba Žanetu jako úplně neberu jako holku. Tom jako dobrým slova smyslu, že si rozumíme spíš jako tak na takové klučičí bázi, no? Že opravdu se shodneme na věcech, které bych si myslím jako s některýma holkama se jako nezhodl. Takže tohle to v kapele funguje jako opravdu dobře. Tak to je fajn. Že je to taková... Žanda je vlastně takový... Takový klub. Vy jste svůj první koncert měli takové hezké datum, 12.12.2019. Bylo to v Elevenu v Brně. Jak se vám ten koncert vydařil? Nebo jak se vám vlastně hrálo poprvé? Na Elevenu. Poprvé v této sestavě na živo koncert. A i tak to bylo husté. Popiš to. Ne, můžeš to trošku víc. Podle mě jsme to zahráli dobře. S kým jsme tam hráli ještě? I z Naked Trio. Jo, taky dobrá kapelka. To bylo pěkné. Můžete pozvat. Majky si na to vzal dovolenou. Dva dny. A to podle mě bylo, jakože jsme z toho byli jako vyschýzení asi z začátku, ale podle mě to dopadlo hustě. Já ne. Ne, jakože to nás asi nakoplo jakože do dalších věcí hodně, jakože lidi asi dobrý hlas a... A pro vás, nebo jaká je vaše představa, kde byste chtěli víc hrát, víc ta klubová scéna nebo něco většího, když by se naskytlo, co je pro vás příjemnější? No, tak v téhle době asi... když pomineme tady tu dobu, tak spíš kluby, anebo třeba byste brali nějaký festiák nebo něco takového většího? Určitě. Festiáčky. Co je vašemu srdci bližší? Nebo je vám to úplně jedno? Ne, tak jako prostě, že moc nedělám asi rozdíly. Tady. Klubovka je v zimě. Já vím, ale někdo je fakt vyložený spíš, že mu vyhovuje ta klubová menší, takové to osobnější. Ono, každé má opravdu něco jiného do sebe. No. Když opravdu člověk hraje venku na tom openeru, tak si zase užívá, že třeba je tam, vidí prostě třeba tu, většinou to bývá u nějakého lesa nebo někde v přírodě, tak to má úplně jinačí atmosféru, než je v zapařeném klubu, ale ten klub zas, nevím, tam se mají si tam ti lidi zase blíž a má to zase úplně jinačí flow tam. Máte to nějaký rozdělené, kdo se stará jako o takové promo a zařizování těch koncertů, nebo je to kolektivní práce? Hlavně Janeta. A občas jako, když někdo něco pochytí. No, jako nemáme to nějak rozdělený. No, ono spíš, jako teďkon jsme se zaměřovali na jiné věci prvně. A potom teda něco jsme samozřejmě domluvali, ale všechno nám padlo na poslední chvíli do slova, takže
Takže tak, no. Ale nemáme to nějak rozdělený vůbec. Prostě když se namane, tak nějaká akce, tak kdo má k tomu blíž, tak ten to bere. No, jasně, no. Máte plán na letošní jaro o nové pětisonkové EPčko. Kde se bude nahrávat? Už je v podstatě hotové. Už máte nahráno. No. Už se jenom bude masterovat a tím to vlastně hasne. Bude tam 5 songů teda. Jak to máte rozdělené? Nebo zase je to kolektivní práce? Tím myslím texty, hudba... No vždycky ten základ jde tady otanet víceméně. Já to pak nějak vemu, něco tam přidám ze sebe a
Nevím, no. Nějak si to naklikáme doma na počítači. No. Pak to ukážem Paťovi. Ten tohle, tohle je všechno hudební tady. A my jsme ti nájemní vrazi v podstatě. Ne, tak to jsem řekl špatně. Paťo to pak zabije na bicí, no, jasný. No, jo, no. A tak, no. Pak to nějak prostě doklepneme ve zkušebně spolu a vždycky ten základ je tady od nás dvou. To EPčko bude tvořit údajně nějaký příběh. Jak si to mám vyložit? No, v podstatě je. Ale jako ne, je to spíš... Ono tak jako jsme se na to podívali, na ty songy, a vlastně to tak samo, jako samo to tam nějak tak jako k tomu šlo, tak jsme to i tak seřadili. Jako je to příběh těch textů? Dá se to tak říct. Jako oni ono na sebe to... budou nějakým způsobem, nebo navazují na sebe nějakým myšlenka způsobem. To. Jako to myšlenka, no. Myšlenka, ale není to vyloženě, že by to bylo, jo, tady mám teď nějaký příběh a fakt jako čtu přesně, co se děje, tak to jako ne. Spíš je to právě, se to každý má trošičku jako domyslet a přijít si na to sám, víceméně. Ale nic konkrétního tam v podstatě není. Ale je to takový, no... Uvidíme. No, to se dobře, tak se necháme překvapit. No, každý si to musí poslechnout. Další nějaký váš plán je třeba nějaké už komplet CDčko, víc písniček? No, říkali jsme si, že teďkom následující rok, že bychom si chtěli připravit, že bychom chtěli, no příští, že chceme udělat už celé album, protože jedno EPčko, druhé EPčko, tak příště, že už musí být album. A že tento rok bychom si to chtěli nějak připravit, nebo mít nějaký hotový základ a příští rok to v podstatě nahrát. Tak jsme si dali takový cíl. Tak uvidíme, doufám, že to jde. A teď už to máte teda nahrané a to jste nahrávali kde? Na chalupě. Na chalupě a pak ještě tady u kluku, kluci mají Denny Hillo, studíko, kde vlastně tam aj zkoušíme. A tak tam jsme nahrávali, že vůbec celý bicí. A potom zbytek na té chalupě a ještě vlastně zpěvy vlastně ještě zase někde jinde. Takže všechno z vlastních nákladů, žádné sponzory nezháníte? Nebo jsme nic jako nezávislí plného. Vyloženě, že opravdu jedete. Víceméně všechny věci jsme schopni si udělat sami. No. To je na jednu stranu fajn, že nemusí člověk řešit úplně, že ono to není dvakrát levná záležitost, když to člověk pořádnou nahrávku, pořádný na master. Na druhou stranu občas si říkáme, jestli ten čas, co do toho člověk dá, jestli by nebylo lepší prostě... Jako je to takový ušitý bič, opravdu, no. Že člověk si na sebe ušije takový bič trošku tím, že má na to v podstatě hodně času, protože opravdu ten čas v tom studiu nebo kdekoliv je užívaný ve studiu si může vyhradit sám. A takže to prostě odkládá, dejme tomu, a prostě je to takové, že... Furt tam člověk hledá, chce to prostě mít úplně vymazlený, když to ve studiu prostě člověk má na sebe takový ten tlak trošku. Je tam tlak trošku, no, je to takové... A prostě ho to kope do zadku, aby to zandal co nejdřív a co nejlíp. Váš teda další cíl je to CDčko 2020. Máte něco dalšího v plánu? Krom CDčka? Nebo nějaké sny třeba? Co byste chtěli? Co by, když by vám dal někdo, prostě jako přejte si. No, k těm plánům. Rádi bychom se zahrali na rokáči. Ne, my tam stačilo jenom jet, jako. A jako zahrát by byl takový malý bonus prostě. Jo, tak ne, na ruchu people. To je vedlejší už, ne. Ne, tak jako myslím si, že jako přání všech kapel prostě po tady tom období mi opravdu uvolnit to a hrát, no, protože to je teďka, jo, no. To je svázané, to je, já jsme jak v řetězech teďka v podstatě. To je fakt sen, nemůžeme nic. Aby se otevřeli všechny kluby. Takže jestli se ptáš všechno, na sen, tak tohle je sen, jako který máme, no, si myslím. Jo, aby, jednoduché, aby to fungovalo tak, jak to bylo předtím, ty. Jo. Fakt. Ono si myslím, potom člověk že... opravdu uvědomí, že to, co měl celou dobu, tak si toho... Nechci říct nevážil, ale... Bral to automaticky. Teď je to prostě opravdu tak, že čeká, až bude nějaké rozvolnění a není žádný světlý zítřek zatím, takže doufáme. Takové pocity má asi v dnešní době víc lidí, takže chápu. Tak aspoň dneska, že jste si tady zahráli, jo, sice jo, bez publika nebo s minimum lidí, kteří vás mohli sledovat, ale i tak vám za všecky děkuju, že jste dojeli.
že jste zahráli, že jste nám to tady zpříjemnili. Děkuji. Jak se vám tady vlastně hrálo? Já se ptám každého, tak se ptám i vás. Super. Bylo to příjemný. Jo. Tak jo. To jsme rádi. Já to už jako trošku znám, ale na druhou stranu musím říct, že jako v takovém to zvukovém osazení a s takovým to jako systémem jsem tady ještě zkušenost neměl a musím říct, že fakt jako pokrok a doufám, že to bude ještě lepší třeba. Já si myslím, že se shodneme, že nás to bavilo. No, jo. Nás taky, tak si poděkujeme navzájem. Přejme si to, ať se to všechno rozvolní, ať se máme lépe. Jasné, sejdeme se na Rock for People. Já vám to přeju, dobrý, ať to vyjde. Tak jo, tak ještě jednou moc díky. Mějte se hezky, ať se vám daří. A zase někdy. Ahoj. Ahoj, díky.